Dobrý den, milé dámy, vítejte u dnešní Supermámy. Máme za sebou prezidentský volební víkend, který pěkně rozvířil české vody. A mě v té souvislosti jenom napadla slavná věta ze slavného semaforského představení s pidlou v zádech a ta zněla: emoce, emoce, pak jsou z toho nemoce. No, dnešní program dnešní Supermámy je taky pěkně našlapaný. Pojďme se podívat, co vás dnes čeká. Naším prvním tématem bude náhradní rodinná péče. Výživový poradce nám řekne, jak bojovat s travou proti vrázkám. Ukážeme vám novou metodu učení cizích jazyků, také si představíme Ligu otevřených mužů a nakonec si budeme povídat o literární soutěži. Právě začínáme. Bohužel ne všem rodičům se podaří založit rodinu přirozenou cestou. A potom tedy přichází na řadu emoce, ne adopce. Já už jsem z těch emocí tak emotivní, že se omlouvám, takže adopce samozřejmě, neboli náhradní rodinná péče. A právě o tom si budu povídat se svými prvními hosty, s paní Vědunou Bublovou, ředitelkou střediska náhradní rodinné péče. Dobré odpoledne. A také s paní Alenou Vávrovou, vedoucí sociální pracovnící. Dobré odpoledne. Pojďme si tedy nejdříve představit projekt Adopce.com, který vy nám dnes budete prezentovat. Co je jeho cílem? Cílem tohoto projektu je, aby naše informovanost, naše veřejnost byla co nejpravdivěji informovaná o problematice náhradní rodinné péče. Chtěli bychom už od roku 2001, aby díky tomuto projektu bylo čím stále více zájemců, aby se lidé zajímali o osudy ohrožených, opuštěných dětí a hlavně, co oni pro to mohou udělat, jakým způsobem jim mohou pomoci. Jestli jsem to správně pochopila, tak vlastně vy jste mi říkala, že o adopci koluje spousta mýtů, nepravdivých informací a právě tato stránka, tyto webové stránky jsou vlastně založeny právě proto, aby jsme se vyhnuli všem těm nepravdám. Je to tak? Je to přesně tak, protože díky tomuto projektu, který se skládá ze tří hlavních částí, je to již ta zmíněná poradna webové stránky, jak vy jste říkala, kde odpovídají odborníci na náhradní rodinnou péči a právě tam diskutují s lidmi, kteří si mnohdy mají úplně jiné představy a myslí si o adopci, o dětech, které se do adopce dostávají, úplně něco jiného, než je pravdou. Takže to je ta jedna část. Druhá část je infolinka, kde pravidelně zase odpovídáme na dotazy, na aktuální konkrétní dotazy lidí, kteří o tom uvažují, kteří se již rozhodli třeba pro náhradní rodinnou péči, jakou cestou jít, co mají dělat. A třetím tím momentem je tato brožurka právě, kdy od roku 2001 ukazujeme cestu. Je to takový průvodce náhradní rodinnou péčí, cestu, jak vlastně se mohou spojit osudy na jedné straně opuštěného dítěte a na druhé straně rodiny, která buď chce pomoci, nebo po dítěti touží. Ještě mi dovolte, abych řekla, že ten projekt vlastně vznikl v roce 2001 díky nadaci Terezy Maxové dětem, která vlastně ho zakládala s jednou společností s ručením omezeným a k tomu se ještě přidalo občanské sdružení, obecně prospěšná společnost, promiňte, Spolu dětem, která tento projekt realizuje a tím čtvrtým, kdo realizuje a je odborným garantem, je naše středisko. Ještě bych ráda zmínila, že v tom roce 2001, když jsme tento projekt dávali společně dohromady, na záštitu nad ním vzal náš nejuznávanější český psycholog, pan profesor Matějček. Mm-hmm. Takže od počátku myslím, že odborná garance a dál pokračování v té odbornosti, abychom neskreslovali to, co se o adopci a vůbec o dětech v náhradní rodinné péči říká, tak myslím, že to se nám daří. Mm-hmm. Vy jste mluvila o té telefonní lince. Já bych se možná zeptala vás, paní Vávorová, kdo nejčastěji a s jakými dotazy volá na tuto linku? Takže dotazuje od lidí, kteří mají zájem přijmout dítě do náhradní rodinné péče. A jak kolegyně zmiňovala, je stále řada mýtů, takže řada lidí si myslí, že třeba nemůžou podat žádost, když ještě nemají jistotu, že jsou jako pár neplodný, nebo jestli můžou podat jako samožadatelé, když nemají uzavřený sňatek, žijou jenom v partnerském vztahu. Takže ty základní informace, kde se žádosti podávají, jaký je postup, co můžou očekávat,
očekávat od odborného posouzení, kde se můžu dočkat dítěte, těch řadů je spousta. Ale jinak je široký zájem ze strany lidí i těch rodin, které už děti převzaly do své péče, potýkají se s různými problémy, ať už výchovnými, nebo problémy s řešením identity dítěte. Dospívající mladí lidé, kteří už třeba opouští pěstounskou péči nebo už jsou fakt na prahu dospělosti, pátrají po své minulosti, po svých kořenech, po svém původu, ale někdy se na nás obrací i biologičtí rodiče, kteří třeba kdysi před dávnem vlastně se vzdali svého dítěte z nějakých důvodů, že o něj nemohli pečovat a třeba mají se setkat s dítětem, které po nich pátralo a cítí se tou situací zaskočení a neví si rady, jak s tím naložit, jak dítěti přistupovat a jak to ošetřit. To musí být občas velmi náročné poslouchat tyto příběhy. Jak se s tím vyrovnávají třeba i pracovníci z té druhé strany? Já myslím, že to musí být pro obě strany velmi, velmi emotivní. Když jsme dnes u těch emocí, tak skutečně si to neumím ani představit, když někdo se má setkat se svým dítětem, které kdysi odložil. Jaké to je? Teď myslíte, když... Z obou stran. Já si myslím, že i vlastně pro toho pracovníka, který má radě v tomto případě, to je asi každá rada drahá, bych tak řekla. A tím, že vlastně známe obě strany a jsme v kontaktu, jako středisko vedeme, máme spoustu klientů z řad náhradních rodičů, ať už adoptivních rodin nebo rodin pěstunských, tak víme, co ty děti prožívají a víme, jak důležité a těžko se dá dítěti odříkat informace o jeho původu. Každý z nás by chtěl vědět, odkud pochází a víme, že samotní ty informace nějak neohrozí ten vztah k biologickým rodičům. Spíš víme, že naopak, teda k těm adoptivním rodičům, spíš víme, že naopak ty adoptivní rodiče mají obavu, že o to své dítě přijdu, ale je strašně důležité, aby mu na té cestě nějakým způsobem pomohli. Byli mu oporou a to by nemělo nějak, pokud ten vztah je dobrý, tak by ho nemělo to nějak ohrozit. Máme z toho radost, když porodíme dobře a vidíme často výsledky, protože obyčejně to nekončí tou konzultací po telefonu nebo e-mailovým nějakou korespondencí. Řada těch lidí s námi přichází do osobního kontaktu a pokračujeme nějak dál v té práci. Pojďme si ale ještě tedy říct něco o tom, co předchází potom třeba těmto příkladům, ale co je tedy za, vlastně za náhradní rodinnou péči akceptovatelné v České republice podle zákonů? Jsou to teda Česká republika, český právní řád uznává teda dvě formy. Je to adopce neboli osvojení a pak je to pěstounská péče. A mohla byste prosím říct, vlastně v čem se to liší, tyto dva příklady? To rozlišení je velice striktní, velice jasné. Tím, že si dítě adoptujete, osvojujete, tak se stáváte jeho rodiči se všemi svými právy i povinnostmi. Totéž jako to dítě se stává členem vaší i široké rodiny, takže samozřejmě je zapsáno v matrice, teda v rodném listě, už vaše jméno, dítě přijímá vaše příjmení, dítě má právo dědit, dítě získává sourozence, babičky, dědečky, jako by to byly pokrevní. A pěstounská péče, to je forma péče, kdy ve většině případů děti, které jdou do pěstounské péče, své rodiče mají biologické a ty z nějakých důvodů je teďko nemají u sebe, takže do pěstounské péče jdou ve většině případů děti, které teda buď mají svou biologickou rodinu, nebo jsou to děti, které jakoby adoptivní rodiny přijmout nejsou, protože jsou nemohou přijmout, protože ve většině případů adoptivní rodiny chtějí děti od malého věku, malá miminka, zdravé děti a děti, které jdou do pěstounské péče, jsou to děti třeba starší, skupiny sourozenců, děti zdravotně znevýhodněné, děti jiného etnika. Takže proto se tady dává možnost této formě pěstounské péče. Já jsem dívala na vaše stránky adopce.com, kde vlastně jsou vytýčeny určité body, které by měli rodiče vlastně vidět předtím, než se rozhodnou vůbec pro adopci. A jedním z těch bodů bylo právě, jak jste mluvila o těch babičkách, dědečcích, neteřích, sourozencích, že by všichni měli vlastně vzít to nové miminko nebo nové dítě, které by mělo přijít do rodiny za své. Je to skutečně tak důležité i vlastně, když se ty rodiče rozhodnou, že tady chtějí, ale dejme tomu jedna z babiček není pro. Jak to vypadá, takový spor? Je to velmi důležité, řekla bych,
jednak pro tu celou rodinu, ale hlavně pro to dítě, které tam jde. Protože když si představíte, že to dítě už jednou ztratilo své prostředí, své milé lidi a má se dostat do jiného prostředí, tak to prostředí musí být bezpečné. Musí ho přijmout ze vším všude, musí ho přijmout, že tady je dítě, jako kdyby se vám narodilo. A jestliže babička, dědeček, často samozřejmě víme, že to nemůže být po každé ideální, ale ty zkušenosti naše ukazují, že i když některé babičky a dědečkové třeba zpočátku nesouhlasili se záměrem svých mladých milých dětí si nějaké dítě vzít, takže časem se to všechno spraví a ve většině případů ty děti přijímány jsou. To, co je hodně důležité, vy jste to taky zmínila, jsou v podstatě biologické děti už u té třeba rodiny, která buď si chce adoptovat, nebo děti, které teda jdou do pěstounské péče, protože na to se málo hledí, protože to vlastně budou ti sourozenci nebo ti jeho nejbližší. A máme velkou radost, že teď bude dána možnost přípravám a velký důraz kladen na to, aby na přípravu pro náhradní rodičovství a pro náhradní rodinnou péči byly připravovány i děti, biologické děti nebo i jiné děti, které v té rodině jsou. Protože pakliže nedojde k přijetí jedné nebo druhé strany, tak zakládáme na spoustu problémů pro celou rodinu do budoucna. Takže my vždycky říkáme, že jako snažíme se v našich přípravách klást velký důraz na to, aby se o tom hovořilo s biologickými dětmi, aby ty děti byly připraveny a aby věděli, co je čeká. Protože každá ta rodina by si nejdříve měla uvědomit, že má velký závazek ke svým biologickým dětem, které tady jsou, a ty děti, jestliže nepřijmou, byť ten jejich motiv je sebekrásnější, pomoci někomu, ale jestliže nějaký článek té rodiny to nepřijme, tak se pak velice často stává, že ta rodina se dostává do složitých problémů. Tak ono většinou bývá i vlastně pro biologické sourozence velkým problémem jako přijmout nově narozené miminko, natož když vlastně přinesou úplně dítě, které ani vlastně není těch 9 měsíců v bříšku, proto ten dětský mozek, to musí být velmi komplikované. Ale zeptám se možná ještě vás, paní Vábrová, jsou případy, stávají se případy, že vlastně rodiče se zřeknou svého dítěte nebo dají ho k adopci a pak si to rozmyslí? Je to spíš ojedinělé a je tam nějaké období, kdy oni mohou takový krok učinit. Je to do doby, než je vydáno rozhodnutí o předadopční péči nebo případně než je dítě osvojeno. A v současné době bych řekla, že možná málo kdy dostávají dostatek informací, že i můžou přistoupit k tomuhletomu kroku. A novela zákona, která začala platit teď od ledna 2013, tak tam klade důraz, aby ta biologická rodina byla dobře informovaná o tom, jaký mají práva, jaký vlastně i to přivolení k osvojení, jaký dosah to má na další vývoj situace. Ale není to časté, většinou aspoň co víme tady ze zkušenosti pražský, a Praha má poměrně z republiky nejvíc dětí, které se uvolňují jako miminek. Teď mluvím o miminkách, které se uvolňují právně pro osvojení na základě souhlasu právě biologických rodičů. Tak většinou jsou to rodiny, které už to mají hodně promyšlené a ví, že z nějakých důvodů nejsou schopni tu péči zajistit, tak je to spíš výjimečné. Milé dámy, pokud vás cokoliv zajímá o adopci, volejte k nám do studia 220 80 20 00. Pojďme se tedy ještě vrátit k té adopci. Kolik dětí tak průměrně ročně se dostane do adoptivní rodiny? Průměru je to asi 500 dětí, se uvádí. 500 dětí v celé České republice, ano. A jak dlouho tedy celý ten proces od toho vlastně prvního podání žádosti, od toho, kdy už tedy rodiče se rozhodnou pevně a se všemi to seznámí z rodiny, tak jak dlouho ta adopce vlastně trvá? Děkuji vám moc za tu otázku, protože ta nás trápí v podstatě 18 let, co je středisko, protože v každém kraji je to neuvěřitelné, ale je to úplně jiné. Takže když jste třeba z Prahy, tak nebudete čekat tak dlouho jako třeba v Jihomoravském kraji. A to je to, na co my upozorňujeme, co bychom rádi změnili, aby všichni lidi u nás, kteří jsou tak milí a chtějí do tohoto procesu vůbec nastoupit, tak aby měli stejné šance všude. Takže všechno vůbec v zákoně, nejsou žádné lhuty dané, nic. Všechno v podstatě záleží na tom, jaký jsou kde na úřadech lidé, jaké tam jsou kolegyně, jak dlouho celý tenhle proces trvá. Takže od podání žádosti
žádosti, když si podáte žádost, tak většinou rok trvá to období prověřování. No a pak záleží na tom, samozřejmě také na vašich nárocích, jakou žádost nebo jaké dítě si představujete přijmout do své rodiny. To je další samozřejmě důvod, který jsem zapomněla. Ale v podstatě v průměru je to velice různé. Takže co kraj, to jinak. Pro mě naprosto šokující informace, protože dnes mám pocit, že máme normu i na to, jak mají vypadat sardinky prostě v krabičce a na to, jak krátkou dobu, pokud možno co nejrychleji pro to dítě logicky má být umístěno. Zrovna tak jsme neměli nebo nemáme vůbec danou třeba maximální dobu pobytu dítěte, kdy z psychologického hlediska, zdravotního, sociálního vůbec, kdy dítě by mělo teda být v dětském domově. Prostě u nás ta situace opravdu do té novely zákona byla absurdní, protože v podstatě u nás v průměru děti pobývaly hrozně dlouhou dobu v ústavním zařízení po celou dobu svého života. Takže jak jste hovořila o těch emocích, po včerejšku teda je nemám, ale po 1. lednu jsem byla plná nadějí, že díky téhle novele se tohle všechno změní, což předpokládáme, že tak zůstane. Budeme doufat, možná úplně vás poprosím o nějaké pozitivní slovo na závěr, abychom se neloučili takto smutně. Stojí adopce za to i pro rodiče, kteří se možná teď bojí, dívají se na nás, říkají, nevíme, jsme rozhodnutí, nejsme, je to velký závazek. Řekněte ze svého pohledu, prosím, každou z vás. Adopce určitě stojí za to a děti, které přijdou do rodin, tak prostě ten samotný fakt, že můžou vyrůstat v rodinném prostředí, ta zkušenost vychovávat dítě, která by mohla třeba některý páry minout, tak určitě stojí za to a je dneska spousta pomoci organizací, které se zabývají podobně jako my, kteří můžou být doprovázet tu rodinu a pomáhat přecházet přes ty důležité období, jak už jsem mluvila třeba práci s tou identitou, tak určitě, kdo do toho máte chuť, tak se do toho Paní Bublová. Já bych si moc přála, aby každé dítě, které v životě nemělo to štěstí a mohlo vyrůstat ve své vlastní rodině, našlo rodinu jinou. Náhradní se mi moc nelíbí, ale jinou, milující, adoptivní. A mělo šanci ten život projít v lásce, v naději, víře. Totéž bych si to přála pro všechny děti, které i své biologické rodiny mají, ty se o ně nemohou starat, nebo nestarají, nebo nechtějí, aby našli báječné lidi, kterých já znám spoustu. Jsou to pěstouni, kteří mají své rodiny a kteří tvrdí, že takové štěstí a obohacení i pro ně, i pro to dítě je to nejlepší, co v životě mohli udělat. Ale já mám ještě jeden dotaz na telefonu, možná nějaký rodič, který bude šťastný. Halo, halo, slyšíme se, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, to je Smyčková Helena. Tak co vás trápí, povídejte. Já bych se chtěla zpýtat, či se zohledňuje nějak vek, protože my s manželem uvažujeme o adopci, o pěstounské péči, ale my už máme, manžel má 50, já 43, jestli by ten věk toho dítěte měl být nějak... My bychom chtěli teda menší dítě, jestli se to nějak zohledňuje. Tak ano, děkujeme za otázku. V případě adopce zákon o rodině říká, že by věk měl být přiměřený jako věk mezi rodiči a dětmi, což je takový hodně neurčitě řečeno. A v praxi se zhruba udržuje to, že by ten věk neměl být menší než 25 let a větší než 45. A v případě pěstounské péče, tam je to úplně speciální, protože samozřejmě úplná miminka neodchází do pěstounské péče, většinou jde o děti starší a asi bych řekla, že nejdůležitější je prostě to dítě doprovodit s dostatkem sil fyzických i psychických do jeho dospělosti. Takže sami usoudit, na co mám, na co nemám, ale určitě se do toho pustit. Není pozdě v 50. Se toho, určitě se podívejte toho. Se již tak adopce.com, tam uvidíte vlastně i tu infolinku, na kterou můžete telefonovat. Já vám moc dáme děkuju. Budeme si přát hodně šťastných úsměvů. Milé dámy, a vy zůstaňte s námi, protože v příštím vstupu budeme bojovat proti vrázkám. Thank you.
Jakoubek nemusí sedět na vozíku celý život. Léčba ale stojí víc, než jsou rodiče schopni zvládnout. Bravo! Úžasný! Gratuluju moc, Kubo. Seš dobrej. Tohle je 9letý Kuba, to je jeho maminka Monika. A k tomu, aby Kuba udělal těch kroků, který jste před chviličkou viděli víc, a aby byli ještě jistější, tak tomu můžeme pomoct i my. Vrásky mohou tváři dodat na kráse i moudrosti, ale nesmí být příliš. A o tom, jak bojovat s travou proti vráskám, už si budu povídat se svým dalším hostem, panem Martinem Škábou, výživovým poradcem. Dobré odpoledne. Krásný den vám přeji. Tak dá se vůbec zastavit proces stárnutí pleti, nebo zastavit asi ne, ale zpomalit? Určitě, já bych plynule navázal na to, co jsme probrali v minulým týdnu s vaší kolegyní. A vlastně ten anti-aging, neboli vlastně proces, který můžeme ovlivnit, a to je, jak jsme se bavili, tak z 50% se říká, že to je genetika, ale tak 50% to je právě ten životní styl. To znamená, že jsem moc rád, že se budeme bavit dneska o orgánu, který je vlastně největší na našem těle, a to je kůže. Já bych určitě na začátek jakoby to rozdělil, to, že kůže jako taková se pochopitelně nevyskytuje jenom na obličeji, ať samozřejmě budeme dneska hlavně se bavit o tom, jak se projíst ke zdravé pleti a k tomu, aby jsme eliminovali vrásky. Protože samozřejmě ono to je, pár fíglů tam je a potom zjistí ale vlastně posluchačky a divačky, že je to velice jednoduché, jenom se stačí naučit pár věcí. No to nás zajímá, jednoduché recepty jsou ty nejlepší, ale říkáte projíst, to znamená, že to rozhodně odporuje jakékoliv dietě projíst, nebo jakoby té zákeřné, takové jednostranné dietě, je to tak? Určitě, já totiž sám vlastně nemám vůbec rád slovo dieta, protože vlastně v anglickém překladu to je jídelníček, diet. To znamená, že vždycky se říkám, že je o tom, aby jsme prostě konzumovali širokou škálu těch potravin, že určitě to nebude odstrádání. Protože tam dneska se budeme bavit, když už na to klidně můžu plynule zavést rozhovor, tak je to o tom, že se budeme bavit například, že pro pleť je velice důležité konzumovat takzvané omega-3 mastné kyseliny. Jak už jsme se o tom několikrát bavili, ty se nejčastěji vyskytují v rybách v jedné formě a potom v těch zdravých olejích. To znamená, že určitě bych doporučoval znovu, pokud prostě člověk se bude bát tuku, což je chyba, protože samozřejmě jsou různé druhy tuku, ale zrovna ryby a ten ty zdravé oleje, jako jsme se bavili, že to je lněný, konopný, mandlový, kokosový, tak všechno určitě tyto oleje by se měly zařadit do toho jídelníčku. I když použijeme to, že žena nebo muž je v období redukce podkožního tuku, že má nějaký program, kdy hubne, tak stejně tam klientům doporučuju třeba dvě lžičky takto zdravých olejů, když se dá jako zálivku na nějaký salát. To znamená, že určitě to je jeden z vlivů, že pokud bychom se drželi toho, že budeme jíst něco nízkotučného, a stále by se to propagovalo nebo propaguje, tak to určitě není vhodné. Už jenom kvůli složce kolagen, to je další věc po těch omega-3 mastných kyselinách, kdy kolagen je vlastně bílkovina, nebo můžeme říct úplně, že látka, která z 90% tvoří právě kůži. A je to látka, která se nám přirozeně tvoří v těle, ale tím, jak vlastně se nám ten věk jaksi zkracuje, nebo respektive zvyšuje se nám věk, tak dochází vlastně k té produkci stále nižší a nižší. A další věc je to, že lidé nekonzumují potraviny, které právě přispívají k tomu, k té tvorbě. Protože na jednu stranu se tvoří, a na druhou stranu je můžeme přijímat vlastně formou jídla. Akorát, že to jsou právě prorostlé věci. Ano, které to jsou tedy. Proto to je o té vyvážnosti, vždycky říkám. Nikomu nikdy nezakazuju, aby si dali občas prorostlé masíčko, aby si dali občas nějakou chrupavku, když to takhle řeknu, aby prostě si dali něco tučnějšího, v tom není problém. Obzvlášť u toho, protože tam jsou, to jsou právě zdroje kolagenu. Další věc je, že to, aby se nám ten kolagen tvořil v těle sám, tak potřebujeme právě vitamíny a antioxidanty. Obzvlášť vitamin C. Akorát, že bohužel, když se podíváme zase do roviny toho, že průměrný Čech sní tak málo ovoce a zeleniny, kde právě jsou nejčastější zdroje vitaminu C, tak potom je ten problém v tom, že když se starám jenom svými krémy o pleť, ale neživím mě vlastně ten vnitřek, tak dochází k tomu, že ten vitamin C tam nemám. A tím pádem se nepodporuje tvorba kolagenu. A dochází k tomu, že dlouhodobě se vlastně zvyšují počet a prohlubují se ty vrásky. A tak vlastně elasticita té kůže je vlastně ochabuje. A to je jeden vlastně velký problém v tomhle. To znamená, že ten kolagen je potřeba, když už člověk, dejme tomu, je vegetarián, vegan a podobně, tak samozřejmě existují i doplňky, jakoby se dá ten kolagen doplňovat. To je stejný, jako když jsem si vzpomněl a připravoval jsem se, tak existují i biogumoví medvídci.
Ale musí to být z organického zemědělství. Dá se. Samozřejmě je ta želatýna a vůbec to zpracování něco jiného, než když vám tam v uvozovkách semelou cokoliv. Mm-hmm. Jo, to znamená, že je to trošku, proto jsem trošku zaběhl do tohle z toho, že to není o tom, abychom všechno jedli nízkotučné, protože potom ta pleť nemá vlastně tu pružnost. To znamená, že určitě z hlediska toho vitamínu C a pokud budeme jíst špenát, pokud budeme jíst citrusy, pokud budeme jíst brokolici a prostě co nejširší škálu té ovoce zeleniny, tak to bude jedině pro vlastně, aby se tvořil ten kolagen v těle. To je stejný další, nesmíme zapomínat na zinek a selen, jestli takhle můžu plynule navázat, protože to jsou zrovna prvky, které nám tady Čechům, jako středoevropanům, obzvlášť chybí. Protože to se vyskytuje zase v ořechách a vlastně v mořských plodech nejčastěji. Další v semenách, jako jsou dýňové semínka a podobně. A zase, když si člověk udělá a zanalyzuje jídelníček průměrného Čecha, tak bohužel zjistí, že ořechů, jako jsou třeba para ořechy, které jsou úžasným zdrojem právě selenu, a to je právě prvek, který má obrovské schopnosti, nejenom protirakovinotvorné, ale právě obzvlášť tu imunitu působící, působí také na tu pleť. A to je stejný se zinkem. To znamená, že určitě je potřeba ty potraviny zařazovat do toho jídelníčku. Ano, ale všeho s mírou určitě, protože stejně jak říkáte, že vlastně zařadit třeba nějaké ty chrupavky nebo to koleno ovarové, tak asi by ho člověk neměl sníst úplně celé na posezení, že? A to samé ale platí o těch, dejme tomu, výrobcích s tím zinkem nebo selenem, protože jsou přece jenom asi náročná na zpracování na játra, ale takže by člověk asi měl vždycky s rozvahou přemýšlet, než sní to kilo těch paraořechů s tím, že mu to určitě pomůže. Ne, to je dobrá poznámka od vás, protože já vždycky říkám, když u mě lidi, dejme tomu, se dostanou do toho programu, té redukce podkožního tuku, tak třeba mají napočítáno, že si můžu dát 5 oříšků. Například 5 kusů paraořechů, 5 kusů třeba mandlí. A to je úplně v pohodě, to z hlediska nějakých jakoby složek, co se týče tuku, a že byste kvůli tomu přibrala nebo omezila tu redukci tuku, to určitě ne. To znamená, že je to po té vyváženosti. Přesto, jak jste řekla, pokud nikdy nikomu nezakazuju maso, pokud tam nejsou nějaké zdravotní komplikace nebo krevní rozbory jsou špatné, ale to o té vyváženosti. Nebudu člověku dávat 300 gramů masa. Dá si být třeba 100 gramů a v nějaké rozumné míře, co se týče pestrosti za týden. No, až podívám, co vlastně ženy jsou ochotné utratit za krémy a vlastně různé takové ty elixíry mládí a já nevím čeho všeho, ale vlastně potom zapomenou na to, že mají pít hodně třeba i vody, což si myslím, že taky je důležitý na hydrataci a vlastně ale i tu pleť krásně vyživovat, protože oni si myslí, že když budou hubené, tak budou krásné, ale ono to tak úplně není. Má to naprosto pravdu, že o tom celém životním stylu, který jsem tady ještě neřešil, až bychom se v úzovkách opakovali, když to opakování není nikdy dost, to přesně o tom, jestliže někdo kouří, pravidelně popíjí velké dávky alkoholu, pije vlastně jí sladkosti, pije sladké nápoje, tak všechno to samozřejmě přispívá k tomu, že ta pleť nefunguje. To je stejně jako když jsme vlastně obzvlášť se bavíme, kdy ženy řeší hlavně tu pleť, když dneska je samozřejmě běžné, že i muži, ale obzvlášť ženy, tak vlastně je dobré zařadit sojové produkty. Například takový tempeh, já vím, že už to tady opakuju, že už možná to někomu bude vadit, ale jde o to, že to je právě fermentovaný sojový sýr, když to takto řeknu, a je to právě velice vhodné pro ženy, protože žena, když se dostává do menopauzy, ale to jde o to, že dneska se může žena dostat i ve 40. roku věku. Takže, Ježiš, nestrašte, čověče. Ale to je o tom životním stylu, to se nemusíte bát, to prostě velké rozdíly. Jo? Jenom to říkám, že žena prostě může být zdravá všechno a tím, jak jí ubývají ty vlastně ženské pohlavní hormony, tak dochází k tomu, že samozřejmě i se snižuje tvorba kolagenu. Takže samozřejmě potom je to logické, že jí ubývá i elasticita té kůže. A dá se to všechno krásně vyrovnat tím, že zařadí do toho svého jídelníčku tyhle ty produkty. A není to o tom, že by zase musela mít každý den x gramů soju. Je to o tom, že když se to dá třeba 3x za týden a najde si v těch sojových produktech ty, které jí vyhovují, tak to bude potom úžasné. Ano, vy jste tady zmínil, už jste se toho dotknul, ale pojďme tady o těch potravinách, které plus minus nám mohou pomoci a pomáhají, ano. Tak o tom jste mluvil, ale co je takový spolehlivý zabiják, tady myslím z potravin, zabiják opravdu toho kolagenu a zabiják vlastně hezké pleti? Tak ono už stačí, když vlastně když přijmeme nějakou látku, nebo vůbec ty tělní procesy fungují tak, že do toho vstupují minerály a vitamíny. To znamená, že už tohleto, že tomu tělu nedávám tyhle ty látky, tak já můžu třeba sníst maso, které by bylo i tučné, nebo dejme tomu nějakou tu chrupavku, ale zase ty procesy v těle nebudou fungovat, protože tam ty vitamíny nejsou. To znamená, že zase se budou opatkovat tomu, že člověk by měl konzumovat vyváženost z hlediska zeleniny a ovoce. To jsou nejčastější vlastně zdroje těch vitaminů a minerálů.
vlastně těch jakoby antioxidantů. Jak jsme si říkali, že to jsou látky, které jsou potřebné a vstupují do těch procesů, aby se tvořil ten kolagen. To znamená, že pokud už budu jíst sladkosti, které podporují tvorbu plísní a je to takový podhoubí pro ty různé parazity a podobně, a k tomu si ještě zapomenu jíst ovoce a zeleninu, tak to už je velký jakoby takový negativní činitel pro to, aby jsme nastartovali velký rozvoj vrásek. A to máte stejně, jako když se bavíme o obličeji, tak podle různých vědních oborů je vlastně obličej ukazatelem toho, jaké orgány máte v nepořádku. Protože se dá vlastně na tom obličeji nalézt různé jakoby části orgánů. Třeba čelo je vlastně zase symbolem třeba tlustého střeva. To znamená, že pokud tam má někdo nějaké zabarvení nebo něco se mu s tím třeba stalo nebo něco špatného sně, tak se mu tam může cokoliv změnit. To je stejně jako třeba na spáncích je žlučník a podobně. Takže ono všechno tohle z toho se dá krásně signalizovat, protože těžko, když si vezmete třeba například jablko, je krásné to jablko leštit. Ale pokud bude uvnitř červíček, který vám to krásně tam jakoby rozežírá, když to řeknu takovýmhle slovem, nebo se tam něco děje špatného, tak je otázka času, kdy ta slupka bude také ve špatném stavu. Tak pojďme tedy se věnovat konkrétnímu příkladu. Tohle to bylo všechno teorie, ale pojďme tedy velmi rychle, třeba na jeden den jídelníček pro normální zdravou ženu, která by chtěla si udržet hezkou tvář, hezké tělo. Tak třeba začneme klidně s tou snídaní. Pokud si dám třeba, já nevím, 2-3 rýžové chlebíčky, k tomu si dám kousek zeleniny, na to si dám nějakou zálivku třeba toho mandlového nebo lněného oleje, klidně lžičku, klidně i můžu lžíci, nemám s tím problém. A k tomu si dám třeba tofu nebo tempeh. Budu mít vlastně kvalitní bílkoviny, protože to je další věc, že ženy obzvlášť konzumují málo kvalitních bílkovin, které by se rychle vstřebaly a samozřejmě potom podporovat tu tvorbu kolagenu. Takže to je u té snídaně. Pokud se dostanu na svačinku a zase budeme to držet na různé ovocné saláty, a to už je jedno, jakou si dáte velikost, a když se tam dáte různé citrusy a podobně, tak samozřejmě to je velice pozitivní. I kdybychom se třeba nedrželi citrusu, ale když se budeme třeba držet jablka, to znamená, že potraviny, která je tady blízká našim podmínkám, tak zase má to velké zdroje antioxidantů, vitaminu C. Když se přesuneme zase na oběd, pokud si tam dáme rybu, super, protože to už, jak jsme se bavili, zdrojem omega-3 maxitných kyselin, zase se tam dáme nějakou... Může to být asi mořská ryba, je to tak? Jakoby taky může být, ale ono to zaplať pámu, i kdyby byla sladkovodní. Jo, samozřejmě ty mořské plody a mořské ryby jsou lepší, ale samozřejmě zaplať pámu, kdyby jsme nahrazovali všechny ty masa, která jíme, i sladkovodníma půl na půl, tak by to bylo fajn. Takže zase k tomu si dáme nějaký salát, dáme si tam nějakou přílohu a to už je jedno, jestli brambory, a zase se tam můžeme dát klidně jednu lžičku té zálivky. No a když se přesuneme ke svačině, tak zase se tam můžeme dát ty oříšky. Jak jsem říkal, že jsou zdrojem právě zinku, selenu, není problém, aby jsme si udělali krásný salát. Když si tam dáte dýňové semínko, dáte si tam do toho další a další ty para ořechy, tak je to úplně fajn. No a ta večeře už může být klidně lehčí. Jestliže se dáte zase salát, nebo už ten salát může být třeba i z luštěnin. Protože nesmíme zapomínat na tu luštěniny, které jsou obzvlášť blahodárné právě pro ten trávicí trakt, který potom souvisí s tou pletí. No a tam si můžeme dát cizrnu, červenou čočku, fazole, do toho se dá trošku zeleniny, můžeme si tam dát vajíčko, protože u vejce se nesmí zapomínat, že má taky blahodárné účinky. No a k tomu, když si dáme zase jakékoliv nějakou tu zálivku, tak je to fajn. A trošku bílého vína. Ne, určitě, to jsem zapomněl, to jste dobře připomněla, protože resveratrol, to je velice silný antioxidant, který se právě vyskytuje v bobulích, vlastně v těch hroznech. A to je právě proto, se říká, je to pravda, že pokud nebudete mít nějaké, dejme tomu, choroby závažné, tak 2-3 deci vína si dáte obzvlášť zdravé. To je stejně jako kdybyste si dali třeba 3 deci 12-stupňového piva. Protože to má mnoho. Vy jste hrozně sympatický výživový poradce, protože oni všichni většinou všechno zakazují. To se tohle týče, ale mě to zase tak jako k tomu jídlu chutná, to víno. Naprosto souhlasím. A co byste poradil úplně vlastně na závěr, když nás chytne taková ta mlsná, to se stane určitě každému z nás, zvlášť ženy, které třeba začnou nějakou tu dietu a tak jim se vlastně sníží ten glykemický index a tak dále, ale prostě najednou nás něco honí a nechceme ty bramburky, nechceme ty oříšky, záměrně si to zakazujeme. Kážeme, ale něco bychom snědli, tak co byste poradili? Tak jak už jsem tady zmiňoval, pokud by vám pomohlo to, že si dáme čokoládu, akorát, že čokoláda bude hořká, to znamená, že tam bude třeba 70%, 80%, 90% toho kaká, tak samozřejmě pokud by vám to pomohlo, aspoň psychicky, že jíte něco sladkého, ať je to hořké, tak samozřejmě fajn. Ale samozřejmě další věc je, když vždycky říkám klientům, když vás napadne něco, že sladkého a jednou si dáte, tak to vůbec nic nehraje roli. Horší je, když to prostě lidi konzumují každý den v těch sladkých nápojích a je to přes příliš. Ale pokud si dáme rád obzvlášť, vlastně se teďka dostáváme k období, kdy bude jaro, nebo skoro za chvilku, tak vlastně dochází k té detoxikaci. To znamená, že pokud to podpoříme, že to sladké trošku dáme pryč, omezíme solení,
a navýšíme tu zeleninu, tak uvidíte prostě každý, aspoň co se takhle s ženama bavím, tak už za 14 dní pociťují rozdíly na té pleti. Opravdu, když vyloučíte ty potraviny, které jsou ničitelé, když to řeknu takovýmto slovem, a dáte tam ty pozitivní látky, tak je to velice znát. Jste mě úplně navnadil, mě už začíná kročet břiš, já už se těším na nějaký oběd, tak dám na vaše rady, určitě dám si nějakou rybku třeba se zeleninou nebo se salátkem. A já se s vámi tedy rozloučím takovým hezkým citátem, který jsem si našla. Dbejme, aby nám stáří neudělalo vrásky také na duši, když je dělá na tváři. Tak když už nic nepomůže, tak buďme aspoň hezcí vevnitř. Souhlasím. Děkuju. Já vám moc děkuju, mějte se hezky, nashledanou. A milé dámy, my v příštím vstupu se dozvíme, jak se učit cizí jazyky. Kolik řečí znáš, tolikrát si člověkem, tolik praví známé přísloví. A o nové metodě, která nám právě učení cizích jazyků má zpříjemnit a urychlit, si budu povídat s paní Michaelou Tilton. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy jste nám přišla představit speciální metodu, která se jmenuje Scientific Learning. A takže je to skutečně speciální nebo opravdu unikátní způsob výuky angličtiny. Ta unikátnost spočívá zejména v tom, že v podstatě tenhle ten program původně vůbec nebyl vyvinutý na to, aby učil angličtinu. Je to takový jen velmi pozitivní vedlejší účinek. Proč byl tedy vlastně vyvinut? Je to program, který byl vyvinutý na základě více než 30-letého výzkumu z oblasti neurovědy a byl vlastně vyvinutý na pomoc dětem a mladým dospělým s poruchami učení, to znamená typu dyslexie, poruchy soustředění, některé poruchy autistického spektra a tak dále. Takže vlastně bylo to vyvinuté pro děti a dospívající, kteří potřebovali nějakým způsobem pomoc. Spousta těchto poruch učení vyplývá z toho, že ten jedinec, který touto poruchou trpí, není schopen dobře vnímat a vstřebávat řeč, kterou kolem sebe slyší. A pokud není schopen tu řeč dobře vnímat, tak není vlastně schopen potom dobře se naučit psát nebo číst v té řeči. No a mnoho dětí, které měly potíže ve školách v Americe, kde byl tento program vlastně vyvinutý, tak byly děti z prostředí z rodin, kde se nemluvilo anglicky. To znamená, když začali pracovat na používat tento program, tak se zjistilo, že tyto jedinci daleko rychleji jsou schopní se naučit angličtinu. Mnohem rychleji se dokáží učit v angličtině rychleji, než by se očekávalo bez použití nějakého programu. Mm-hmm. Takže tohle je taková trošku zajímavá historie, že vlastně až po sléze se zjistilo, že tento program pomáhá i v učení. Ano, většina geniálních věcí vzniká takto náhodou. Jak vás vlastně napadlo přivést tento program do České republiky? Já jsem se o tomto programu dozvěděla asi před 4 lety, když jsem přečetla knížku, kterou jsem vám tamhle ukázala, která už dneska byla přeložena i do českého jazyka. Loni to bylo vydáno i tady v České republice. A je to kniha, která se jmenuje v češtině Váš mozek se dokáže změnit od autora Normana Deutsche. A tento autor tam velmi působivě popisuje, jakým způsobem funguje náš mozek, co výzkumy neurovědy nám ukazují o tom, jakým způsobem dokážeme vlastně přeprogramovat, změnit náš mozek. A celá kapitola v této knize je věnovaná programu Fast Forward, což je program, který patří společnosti Scientific Learning a program, na který jsem se i hned informovala, protože já jsem v Spojených státech nějakou dobu žila, takže jsem tam měla cestu, takže jsem se na ně informovala a postupem času jednání se společností Scientific Learning jsem, mimochodem Scientific Learning znamená vědecké učení, ta celá společnost je vlastně založena neurovědci, kteří pracují na vývoji těchto programů. A tento program jsem od nich zakoupala licenci a přivezla jsem. A vy jste jediná, kdo je v současnosti vlastně lektorkou tohoto programu, nebo už je vás víc? Ne, naopak já lektorkou nejsem, já jsem spíš zástupcem tohoto programu pro Českou republiku. V současné době máme 7 lektorů v České republice a velmi aktivně hledáme další, i v podstatě jazykové školy, protože tento program má
je velmi efektivní výukou jazyka a úžasným způsobem se dá kombinovat. A ve světě se to takto používá, že se kombinuje s tradiční výukou a jazyka, to znamená, řekněme, jednou týdně ten student dochází někam na hodinu a po zbytek týdne pracuje s tímto programem. Tam jsem ještě zapomněla zmínit asi důležitou věc, že je to velmi intenzivní forma výuky jazyka. V podstatě ten program jako takový byl vytvořen jako intervence pro děti s těmi poruchami učení. To znamená, on pracuje na principu tom, že vytváří správnou reprezentaci zvuků v našem mozku. To znamená, tím, že byl ten program vytvořen v angličtině, tak nejprve začíná tím, že vytvoří správnou reprezentaci 44 fonem anglického jazyka v našem mozku. To znamená, připravuje náš mozek na to, že bude vnímat a pracovat s angličtinou. Takže je to velmi rozdílný přístup k výuce jazyka. Teprve poté začíná pracovat vlastně s tím, že se učí rozpoznávat drobné niance ve výslovnosti. Spousta hlásek, které vlastně, nebo zvuků, které v češtině vůbec neexistují. A to nám dělá problémy, když se začneme učit cizí jazyk, nebo konkrétně angličtinu, tak vlastně nejsme schopni úplně dešifrovat ty slova. A podobně na tom jsou ale děti, které mají poruchu učení. Nejsou schopny správně slova dešifrovat. A tenhle ten program jim vlastně pomáhá v tom, aby začali tu angličtinu vnímat. Ano, tak mě napadá, že taky záleží podle toho, kdo mluví, protože já se jakž tak domluvím anglicky, ale je fakt, když potkám nějakého speciálního Američana, tak mu nerozumím teda vůbec nic, na rozdíl třeba od anglické výslovnosti, která je taková pregnantní a vykousaná, tak někdy ty Američani to tak sežvejkají hezky, že i když jako občas bych i možná rozuměla, tak tam se nechytám třeba vůbec. No. Tohle je také taková zajímavá věc, protože na to, aby jsme ten jazyk dokázali vnímat, a já třeba to vím ze své situace, že já jsem se angličtinu začala učit až jako čtvrtý jazyk, to znamená poměrně pozdě v životě, ale učila jsem se ji velmi intenzivně, protože jsem se ji učila ve Spojených státech. A trvalo mi dost dlouho, než jsem dokázala rozumět všem akcentům. Konkrétně ani tak nešlo, samozřejmě americký akcent jsem zvládla hned poměrně bez problému, ale britský a potom třeba irský nebo dokonce novozélandský, to mi dělalo dlouhou dobu problémy, než skutečně ten jazyk se stal zažitým a začala jsem o něm přemýšlet, začala jsem ho skutečně vnímat jako jazyk. A k něčemu podobnému vlastně dochází tady v tom programu. A oni to, ty vědci, kteří tento program vymysleli nebo vyvinuli, tak oni to vyřešili tím způsobem, že v počátečních fázích toho programu jsou všechna slova, nebo i ty hlásky a slabiky, které vlastně se tvoří, ty reprezentace těch zvuků v mozku, nataženy. A oni tomu to přirovnávají tomu jako zvětšovací sklo pro uši. Ze začátku to v podstatě ani nezní tak ideálně, když to slyší, tak to zní trošku jako když někdo na vás mluví z láhve. A můžete třeba uvést nějaký příklad, mě by to samotnou zajímalo, kdyby... No, já nedokážu, to právě je počítačově natažený, to nikdo nedokáže hlasem udělat, ale oni přišli na to, že tím, že dají našemu mozku pár milisekund navíc na to, aby ten si udělali ten imprint, ten vlastně ten otisk toho zvuku mozku, tak to pomáhá. Samozřejmě, jak ten student postupuje v tom cvičení, tak se to zrychluje až na normální mluvenou řeč. A tím pádem, že už to tam máte vtisknuté, tak nemáte ten problém, že někdo začne hovořit a vy třeba v některém případě nemáte čas to chytat, protože to chytáte stejně, jako byste chytala češtinu. A když přijde někdo z Moravy a začne mluvit s jeho moravským dialektem, tak sice musíme třeba někdy zbystřit, ale většinou nemáme problém, aby jsme rozuměli. A stejně tak je to potom s tou angličtinou. Ale je to fakt, že už to slýcháme poměrně další dobu. Třeba já vím, že moje dcera, ty jsme se dívali na nějaké to volební zpravodajství a mluvil tam právě někdo silným moravským přízvukem. A vlastně ona, jako říkala maminko, to je nějak trošku divně, protože samozřejmě na té Moravě jako nepobýváme tak často jako tady v Praze, takže samozřejmě i to neslyší. Takže pokud to samozřejmě určitě slyší to dítě stejně jako ten počítač, tak si to už dovede přesně, jak jste říkala, má ten otisk v mozku. Je to tak. Takže základní pomůckou tedy té výuky je počítač? A je to tak. Je to v podstatě vědecký program převlečený za počítačovou hru. A což má několik nesporných výhod, zejména pokud na tom
se učí děti, tak je to baví. Protože je to uděláno skutečně zajímavým způsobem. Je tam grafika jak přizpůsobená mladším dětem, tak i starším dětem. A je to něco, kde i získávají body a je tam nějaká ta stimulace, vlastně ta motivace pomocí těchto věcí. Ale když se na ten program podíváte zblízka, tak je zcela jednoznačné, že to není počítačová hra, nebo není to jen taková nějaká počítačová hra. A skutečně všecko, každé kliknutí myši, každý zvuk, který to vydá, tak má svůj význam. Vlastně, když jsem prošla školením na tento program, tak se pak člověk vůbec, když se začne dívat prostě pod roušku toho, co všechno v tom je zakomponováno, tak skutečně všechno má svůj význam. Ano, to by si možná nějací autoři těch programů, těch různých her příšerných počítačových měli tam jít trošku jako zastudovat, protože někdy, když poslouchám, jenom když manžel hraje nějakou hru, tak to jsou teda zvuky úplně otřesný, jakože vlastně to tak jako je. Ale to je takový můj názor. Nicméně zeptám se, podporuje tento program vlastně mozek, činnost mozku? Ano, na tom je přesně ten program založen. On se soustředí na rozvoj kognitivních funkcí, a to konkrétně rozvoj paměti, soustředění, řazení informací a zpracování informací, což znamená vlastně rychlost přemýšlení. To znamená, že pro nás, pokud se do toho programu pustíme s úmyslem naučit se angličtinu jako primárním důvodem, tak vlastně vedlejší účinek je celkové zlepšení kognitivních funkcí. A k tomu s tím souvisí i zlepšení akademických výsledků, pokud se jedná třeba o děti ve škole, nebo třeba i studenty vysokoškolské studenty. Jinak v Americe se tento program i běžně používá právě proto, že v těch vyšších fázích, to znamená pro ty, kteří už anglicky umí velmi dobře, tak trénuje kritické myšlení, analýzu textu a vůbec přemýšlení v angličtině. A spousta studentů v Americe se připravuje tímto programem na SAT, to znamená zkoušky na vysokou školu. Takže u nás třeba pro středoškoláky, ať proto, aby udělali angličtinu, maturitu z angličtiny na výbornou, anebo pokud se hlásí na zahraniční univerzity, kde jsou potřeba přijímačky v angličtině, tak rozhodně tento program jim může pomoct. Takové dva v jednom dokonce bych řekla, nebo mnoho v jednom možná. Vy jste to tak jakoby naťukla, ale zeptám se, je to přesně limitováno nějakým věkem, nějakou hranicí věkovou, nebo je to vlastně jedno, kdy člověk začne a pokračuje celý život? Hranice daná je, tam je vlastně daná, autoři programu doporučují od 5 let. A u dětí, které vůbec neumí anglicky, tak záleží na tom, do jaké míry spolupracují. Takže my tady v České republice většinou říkáme od dětí od 6 let. Když musím říct, že moje 4,5letá dcera už některé ty cvičení s velkou radostí dělá také. Nicméně pro tu 6letou, která na tom pracuje, si myslím, že je to daleko, daleko účinnější. Máme už i první výsledky tady v České republice od maminky, která tohle to dělá jak sama, tak se svými 2 dětmi. Holčičce je 5 let a ta tvrdí, že kromě toho, že angličtina jí začíná úžasně jít, tak se naučila abecedu při té příležitosti. Mm-hmm. Takže vlastně tyhle ty začáteční moduly jsou skutečně nastaveny tak, že to malé dítě se učí spoustu poměrně důležitých věcí. A máte nějaké srovnání třeba s dětmi, které v mateřské školce už začaly pilovat tu angličtinu a vlastně pak přejdou na tento program, je to kontraproduktivní nebo naopak to pomůže, protože vlastně ty české lektorky a pak najednou to srovnání vlastně s tím anglickým programem? A tenhle ten program v podstatě, tenhle ten program je zaměřený na všechny úrovně angličtiny. To znamená, ať tam přijde dítě, který je bilingvní, anebo ať je to dítě, které teprve s angličtinou úplně začíná, tak ten program má co nabídnout. Takže čím dříve samozřejmě děti začnou, tím lépe, ale i když máme 6leté dítě, které už má velmi slušnou schopnost domluvit se v angličtině, protože řekněme od nějakých roků 2 let chodí na angličtinu pravidelně, taky pro to dítě ho tohle může dovést vlastně k tomu, že bude schopné se v té angličtině učit. Dobře. Já vám moc děkuju za návštěvu ve studiu a budeme si přát, aby naše nová generace uměla plně anglicky, aby se domluvila ve světě. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Jsme organizace pro muže, kteří chtějí zvýšit kvalitu svého života. Tak to je motto neziskové organizace Liga otevřených mužů. A já už tady vítám pana Lukáše Talpu, projektového manažera této organizace. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne.
Já se přiznám, já jsem o lize otevřených mužů zatím do dnešního dne neslyšela, tak jestli je nás víc takových, tak nám ji prosím představte. Já myslím, že vás je víc takových, já jsem o lize otevřených mužů do loňského roku také neslyšel. A dozvěděl jsem se od ní paradoxně od kamarádky, kdy mi říkala o projektech, které Liga otevřených mužů chystá. A tím jsem se vlastně o lize dozvěděl. Liga otevřených mužů vlastně se snaží podporovat muže, jejich aktivní život, nějaké vést k tomu, jak se starat o svoje zdraví, jak být aktivní jako tátové, jak se aktivně zapojovat do života. Snažíme se podporovat takovou tu genderovou rovnost, že to není jen o tom, prostě, že táta je ten, který vydělává peníze, ale že je i aktivní doma, snaží se zapojit a snažíme se jim pomáhat i propagovat zdraví, aby se starali o svoje zdraví, protože nám mužům to kolikrát není vlastní, tak i v tomhle směru trošinku působit. A není to takové to zažité, takové to kliše, že ten muž tedy, neříkám, že musí rovnou vonět koňmi a tabákem, ale přece jenom, že se nestará tolik o tu rodinu, že vlastně od toho je ta žena. Jak to vypadá v české společnosti v současné době? Když se odrazím třeba od přímo toho otcovství jako takového, tak a vlastně od rodičovské dovolené, což může být nějaký určitý nějaké určité znamení toho, jak to vypadá, tak v danou chvíli, i přestože myslím, že to od roku 2001 mají muži možnost být na rodičovské dovolené, tak v loňském nebo předloňském roce bylo jenom 1,5% ze všech uživatelů rodičovské dovolené byli otcové. Takže pořád je tady určitý ten stereotyp toho, že táta je ten, který je v práci, který vydělává peníze a večer přijde, sedne si na gauč nebo jde se věnovat svým koníčkům a dětem, když tak se věnuje akorát třeba o víkendu. Tak to se snažíme trošinku změnit. Taky se snažíme působit na to, že muž nemusí být ten macho, ale že i muži mají své potřeby, svoje pocity. Pomáháme, jak o nich mluvit, jak mluvit o svých pocitech, přiznávat si je. A jak se dokázat sdílet, jak sdílet mezi sebou jako chlapi své pocity, ale jak i třeba s partnerkou dokázat mluvit o svých pocitech, že nemusíme být vždycky ti silní, kteří si vždycky vědí rady, ale že můžeme i přiznat, že máme nějaké pocity. A nestydí se tak jako trošku čeští muži být jakoby otci, protože na druhou stranu si myslím, že děláte hroznou chybu, nebo ne zrovna ve vaší organizaci, ale normálně, protože kamkoliv přijde tatínek na pískoviště se svým brňouskem, tak vím, že všechny maminky zjihnou a naopak se na něj tak jako závistivě dívají, že vlastně by chtěli taky takového mít doma. Ale vrátím se k té otázce, nestydí se muži být otci na plný úvazek? Já myslím, že ne. Záleží od toho. Jako muži, které potkám kolem sebe, tátové, které potkám kolem sebe, tak se za to nestydí. Jsou za to rádi, ale nemůžu mluvit za všechny. Ale otázka je, co to pro ně znamená být tátou. Pro někoho to opravdu znamená prostě přenést ty peníze a zajistit finančně. Je to takový ten určitý stereotyp, který funguje. Já jsem tady o toho, abych přitáhnul toho mamuta a žena, maminka je o toho, aby se starala o to teplo domova. Snažíme se rozbít ten stereotyp, že táta by měl být i aktivně, třeba se starat o domácnost, uklidit, umýt nádobí, prostě opravdu si rozdělit ty role, protože často se stává, že ženy mají v podstatě jakoby dvě práce, svoji práci a pak přijdou domů a tam se ještě starají. Ne, že se to stává, oni to tak mají, tedy ženy. Často to tak mají. Většinou. Průzkum teďka, co probíhal před 2 lety, tak ukázal, že třeba v Praze už se to začíná hodně měnit. Víc ten rozdíl je třeba, řekněme, čím dále od Prahy a čím více na východ od Prahy, tak tím je ten stereotyp silnější. I teďka vlastně v jednom z projektů, který máme, probíhá sociologický průzkum a ten to jenom potvrzuje. Že opravdu se držíme toho stereotypu, že ženy se mají starat o tu domácnost. A dokonce si to ženy kolikrát drží jako svoje hájemství. Tam nás muži nechtějí pustit, protože Muži udělají špatně. Muži to udělají špatně a hlavně, co by třeba tomu řekla moje maminka, kdybych se o to já sama jako dcera nedokázala postarat. Takže i to kolikrát jde proti nějakým zvyklostem a stereotypům, na které jsme zvyklí ze svých rodin. Já řekla, není čas na hrdinství, asi tak bych to komentovala ze svého pohledu, ale asi to má každý jinak. My jsme pořád supermáma, vy jste říkali, že máte nějaký projekt, který se právě jmenuje Super tátové vítání. Je to tak? Máme tátové vítání. Tátové. My se snažíme vyhnout tomu super tátové. Protože pak by se ostatní tátové cítili, že nejsou super. Já myslím, každý táta, který se snaží, je super. Je to tátové vítání a je to projekt, který se snaží trošinku spopularizovat to otcovství, to tátovství. Snažíme se i působit na firmy
aby byli vstřícnější vůči tátům, protože dneska běžně se ve firmách počítá, že máma jde s dítětem k doktorovi, nebo když je dítě nemocné, tak maminka je doma. Moc se s tím nepočítá u otců, tak se snažíme, aby i tohle ty firmy nabízely jako třeba jeden ze svých bonusů, aby se odlišili trošenku na tom trhu, kde se můžou profilovat a chtějí profilovat. A bude se vytvářet i logo Tátové vítání, něco jako je třeba Společnost přátelská rodině, tak tohle bude jako Společnost přátelská tátům. A mají možnost o to požádat, když splní nějaká ta kritéria, tak mají šanci získat tento certifikát. Já jsem se na vašich stránkách dočetla, že máte takové základní 4 programy. Jedno je tedy mužské zdraví. O co se snažíte vlastně podporovat mužskou jakoby sebekontrolu nad... Já jsem viděla, že máte dokonce teď akci Suchý únor, která vlastně tatínkům říká, že by se měli aspoň na měsíc vzdát alkoholu. No, třeba, není to určitě jenom to? Třeba konkrétně, samozřejmě není to jen to. Jak už jsem říkal, u nás muži nečasto se starají o svoje zdraví. Jsou tady samozřejmě výjimky, některé úplně extrémní, které to až skoro přehání, ale většinově ta většina společnost, muži se moc nestarají o svoje zdraví. A snažíme se trošinku nám mužům v tom pomoct, aby jsme to brali vážně. Třeba klasicky rakovina prostaty, tam se říká, že když se na to přijde brzo, tak se s tím dá něco dělat. Ale často se na to přichází pozdě právě proto, že třeba zanedbáváme preventivní prohlídky. Taky působit tímto směrem. A ten suchý únor, opravdu jeden z problémů, který u nás v Čechách je, je alkoholismus. Mnoho z nás má zkušenosti s alkoholem, s opíjením se. I vlastně u obou kandidátů prezidenta se zdůrazňovalo, který co z nich pije. A tím se profiloval, kam se zařazuje, co kouří, jaké značky kouří. Tak se snažíme i trošinku tohleto zdůraznit, že se dá být bez alkoholu. A když vydržím měsíc bez alkoholu, tak třeba sám jenom zjistím, jestli náhodou už nejsem závislý. Protože se říká, když to dokážu aspoň pár dní vydržet, tak nejsem závislý. Tak je to trošinku nám nastavit zrcadlo. Snažíme vlastně my rodiče jít příkladem našim dětem a pokud říkáme nekuř, je to špatný a pak si v zápětí zapálíme cigaretu nebo náš pan prezident si pak zapálí, tak se to bude těžko vysvětlovat, ale to se nedá nic dělat. Tak dalším teda tématem jsou muži do škol. Muži do škol, snažíme se trošinku rozšířit nebo působit osvětově, aby chlapi byli ve školství. Jak v mateřských školkách, tak i v základním školství. Já osobně jsem se vlastně, když jsem chodil na základní školu, potkal pouze s tělocvikářem. A pak, když jsem studoval průmyslovou školu, tak tam byla většina mužů. Ale do té doby jsem se ve školce potkával s ženama, na základní škole s ženama. A vím, že když tam je ten muž, tak to jinak působí. Jednak my jako kluci se cítíme jinak, když nás učí chlap. A myslím si, že i pro ty holky je to prostě oživení. To rozhodně. Tak se snažím, aby tam víc byly, je trošku dát prestiž i mezi mužema tomu povolání, když už bohužel finančně to není tak lukrativní, tak aby to mělo tu prestiž. A také vím kolikrát, že se jde i proti nějakým těm stereotypům ve společnosti, že už ti muži nejsou tak často ve školství a je to něčím divné. Ale zase mám dobrou zprávu pro vás, že jsem tady měla v jednom ze svých vstupů zástupce Zlatého Amose, což je o nejlepšího kantora a tam je myslím 70% mužů vždycky jakoby přihlášeno a i vítězové jsou většinou muži, takže zase to není tak špatné. No, to jen ukazuje, že je o to zájem, že opravdu, když tam ten chlap už je, tak přinese něco nového, když ta žena už je něco, co tam je běžně a ten chlap pak opravdu vyčnívá. A pojďme úplně rychle tedy ještě na ta dvě další témata, jestli to můžete nějak jako třeba propojit. Já vím, že byste o tom povídal dlouho, ale my máme hrozně krátký čas na to. Táto máš na to a muži mužům. Muži mužům jsou vlastně skupinky, kde se snaží muži sami poznávat, dělají se různé outdoorové aktivity, kdy se vyjíždí do hor, na Ukrajinu třeba, nebo do Norska, leze se na skály. S dětmi nebo jenom sami muži? Tohle je bez mužů, je to opravdu pro sebe být. A pak Táto máš na to je opravdu projekt cílený na táty, kde se snažíme dodat kompetence tátům, nebo jim spíš říct, že už je dávno mají.
jen je v nich třeba objevit, sami v sobě objevit. A teď máme i vlastně tři projekty nebo dva projekty, které jdou tímto směrem, projekty Evropského sociálního fondu. Jeden mám přímo na starosti já, který se snaží propagovat právě to, aby tátové chodili na rodičovskou dovolenou. Mm-hmm. A ten druhý je ten tátové vítání. Dobře, tak já vám děkuju za návštěvu ve studiu, ale úplně na závěr mám také jedno tady moto od Konfucia, protože nesmíme zapomínat, samozřejmě dobře, že podporujete tatínka, aby jsme nezapomněli na ty maminky, protože přece jenom ta rodina kompletně je to nejlepší, že 100 mužů může postavit tábor, jenom žena dokáže vytvořit domov. To je hezký, ne? Takže tak, mějte se hezky, nashledanou. Moc děkuji za pozvání, nashledanou. Well, I'm strong as a bull, I can lift a ton. I can soup up an old jalopy, and I'm a bull-shooting son of a gun. I've got a reputation as being a ladies' man. I got a black guitar, I play it hard in a kicking country band. I'm a jack-of-all-trades, I can weld that steel. Got a 9-pound hammer, ain't got no bills. Guess I was born lucky, I know I got a meter. Ain't much I can't handle, I'm a jack-of-all-trades. Jsem ta byla ale za úplnou pipinu. Proč se rajče červená? To je název literární soutěže, o které si teď budu povídat se svými posledními hosty a jsou jimi dámy. Paní Slávka Takáčová, spisovatelka, dobré odpoledne. Paní Helena Bendová, dobré odpoledne. A taky nejmladší účastnice Anna Šochová, ahoj, dobré odpoledne. Tak já bych poprosila nejdříve představit literární soutěž, o jakou se jedná, o který ročník se jedná. Tak jedná se o druhý ročník literární soutěže Art Votič pro děti, mládež a studenty z Prahy a z okolí. Loni jsme začali vlastně prvním ročníkem a jako k našemu překvapení byl krásně úspěšný a měli jsme téma, jak chutná hořčice, což bych řekla i jakoby docela těžké téma. A ty děti i studenti se toho ujali úplně nádherně. A tak jsme říkali, že zase jim vymyslíme nějaký těžký téma, protože proč se rajče červená na ní vůbec jednoduchý téma, že jo? Už tady zajímalo možná, když tady máme zástupkyně té nejmladší generace, nebo mladší generace, ne, nejmladší samozřejmě, napadá tě už něco, Aničko, proč by se mohlo rajče červenat? Tím nemíním, aby si nám prozradila už třeba téma tvé práce soutěžní. Budeš se vlastně účastnit? No určitě, protože určitě. S tím mám velmi dobré zkušenosti, jako z minulého roku. A napadá ti něco, proč by se mělo, třeba můžeš jen tak fabulovat, napíšeš pak něco jiného? No, ještě jsem nad tím moc nepřemýšlela, ale tak. Něco vymyslíš. Ale ty jsi vlastně zvítězila v loňském tom prvním ročníku. Tady mám krásný diplom, Gala hořčice. A ty jsi měla tam básničku svou, je to tak? A řekneš nám ji, prosím? No, já si moc nepamatuju. Tak nám ji přečti. Jednou spadla z police tmavě modrá hořčice. Přijela až z police. Nechtěla si hrát, chtěla se jen smát.
chtěla jen tak snít, nechtěla nic mít. Nechtěla jen stát, nechtěla si lhát. Chtěla vědět jenom jedno, jestli ji má někdo rád. Nechtěla být sama, jako její máma. Mohla by tu žít, mohla by jen snít. Nechtěla jen sama trávit svoje rána. Musela už jít, dál svůj život žít. To je krásný, já blahopřeju, tleskám. Zeptám se tedy ještě, paní Bendové, děti tedy, jak vidno, mohou posílat i poezii, i prozu. Možná, kdybyste mohla říct ty podmínky soutěže a kam se hlavně přihlásit? Tak ty podmínky soutěže jsou takové, že vlastně můžou zasílat poezii nebo prozu. Soutěž je rozdělená do tří kategorií. První kategorie pro děti od první třídy nebo od 6 let do 10 let do 5. třídy. Druhá kategorie je pro děti od 6. třídy do 9. a třetí kategorie je vlastně pro studenty středních škol do 20 let, od 1. do 4. ročníku. Ale samozřejmě se mohou přihlásit i děti předškolní, protože já znám třeba spoustu dětí, kteří už dnes skládají básničky a jejich maminky jsou z nich nadšené a říkají mi, mohli by se třeba zúčastnit, já říkám určitě. Takže i 5leté děti, které vlastně k tomuhle tomu kumštu už trošku přičouchly, tak by mohly. A je to nějak limitováno třeba počtem znaků? Určitě. Je to limitováno počtem znaků a to vlastně se všechno dozvědí na webové stránce. Já teď nebudu to tady všechno číst, ale na webové stránce www.artbotic.cz, tak tam vlastně jsou veškeré informace a tam si mohou stáhnout i přihlášku. A vlastně tohle to všechno celé zašlou na adresu artbotic.literarnisoutěž@seznam.cz. A protože máme ve studiu i spisovatelku paní Slávku Takáčovou, zeptám se, jak vlastně vypadá vaše spojení s touto soutěží? No, v naší společnosti, občanské společnosti Art Botič funguje něco jako kreativní konzultant. Těžko se to vysvětluje. Já bych skoro jsem součástí poroty. Ano, já bych skoro trošku vysvětlila tu motivaci, jakou formou hledáme témata k této soutěži. Toto téma proč se rajče červená, vymyslel umělecký šéf a režisér divadla AHA, pan Miroslav Pokorný, který je zároveň naším patronem, jedním z patronů naší soutěže. A vlastně hledáme témata, které by splňaly určité kritéria. V prvom rade, aby byly všeobecně deťom známe z bežného každodenného života. Potom, aby podněcovali tvůrčí aktivitu a rozvíjali obrazotvornost. Zároveň, aby děti, pokud si sadnou a chcou něco napísať, tak aby se museli nad tím nějakým způsobem zamyslet. A tiež, aby hľadali otázky, aby si kládli otázky a hľadali na ně odpovede. V dnešnom svete majú všetky odpovede veľmi ľahko na dosah. Zapnú internet, napíšu. Ani táto forma nie je zlá v prípade, že to pojmu takto racionálne, tak je to v poriadku. Niečo nové sa dozvedia a skúsia si tú literárnu formu, práve formou poézie alebo prózy, keď to spracujú. A kto by to pojal viac kreatívne, to nás zaujíma. Může se dostat k novým myšlienkám a asi bychom si mali všetci uvědomit, že nie je důležité len to, co už je poznané, ale aj to, na co jsme ještě neprišli. A tím, že ich navádzame k hľadaniu tých odpovedí, tak motivujeme ich k tomu, aby boli schopní nachádzať aj riešenia v určitých životných situáciách a takto riešiť určité problémy a aby si touto cestou trebárs uvedomili, že často nie je dôležitý len ten problém, ale stanovisko, aký človek k tomu zaujme, ako ten problém rieši. A myslím si, že sa nám to celkom darí, že deti pracujú celkom uvedomelo, čo je pre nás prekvapenie. Najít to lehké řešení na tom zapnutí čudlíku vlastně na počítači, že by člověk měl ještě k tomu občas zapojit. Nějakou nadstavbu, potrápit se, porozmýšlet, najít jinou cestu. Kolik se v loni přihlásilo vlastně dětí? V loni se přihlásilo 56 dětí, což si myslím, že na první ročník je úspěšný. Já jsem teda ještě chtěla říct, že mě strašně moc překvapilo, milé, jak vlastně se s tím ty děti, ale ty studenti pohráli, že to bylo nejenom, že pohádka o hořčici, o království, ale že vlastně skutečně tam vyjádřili i problém jako životní, že pod tím vlastně vyjádřili to, co vlastně může všechno ten život naskýtat, takže to se
myslím, že to vlastně jsme chtěli, aby prostě si s tím takhle, ale to už byli studenti, kteří tohle to dokázali udělat. Já jestli můžu citovat, tak vlastně se z těch škol přihlásila základní škola Medníků a gymnázium nad Štolou, základní škola Vratislavová i Karla Čapka, Rudná u Prahy. A ještě jsme měli vítězku z gymnázia Jana Nerudy a ještě víc dalších škol, ale prostě jenom jakoby tyhle ty kresy, které se vlastně umístily na tom prvním, druhém místě. Jak probíhal ten závěrečný večer nebo to vyhlašování výsledku? Aničko, jaké na to máš vzpomínky? No, já jsem, ani jsem jako nedoufala, že vůbec něco, jako bych byla, tak něco vyhrála, jenom jsem tam šla jako podívat se, jako kdo to vyhrá a tak. No a řekli tvoje jméno. Tak to bylo to strašné překvapení. Ano. Že jako, když už říkali třetí místo, už jsem si říkala, no už víš, se asi nedostanu, tak už si můžu přestat rovnou počítat, že jako by něco. A nakonec všechno dobře dopadlo. No já se budu těšit na tvojí letošní práci. Dokdy mohou děti vlastně posílat svoje příspěvky? Děti mohou posílat své příspěvky do 31. března. Takže na to mají dost času. A to slavnostní vyhlášení tady bude kdy? To slavnostní vyhlášení bude, máme to tady 22.4. v 17 hodin v divadle Gong. Divadlo Gong se nás hezky ujalo, máme tam své takové místo, kde vlastně my můžeme těm dětem ukázat něco hezkého, že není to jenom o tom, že třeba na městské části nebo domů dětí a mládeže si předají diplomy, ale že vlastně to má takovou formu té společenské události, že tam je i doprovodný program, že vlastně ty vítězné práce přečtou herci divadla. Aha, je to prostě o něčem jiném, je to prostě, aby měli opravdu všichni nádherný zážitek a všichni mi psali krásný děkovný dopisy, fajn. A co říkají herci, když vlastně dostanou takovouhle krásnou práci? Já si myslím, že to může být i vlastně moc hezká práce herecká, kdybych dostala takovýhle text, tak se vlastně dá opravdu ta fantazie zapojit. Jak to vypadá z té druhé strany, z těch profesionálů? No je fakt, že pracujeme s dětmi nejen na literární bázi, ale aj na dramatické. Často třeba způsob naší práce, keď se dotknem souboru dětských herců, je ten, že dostanu několik nahodilých slov, které spolu zdánlivo nesouvisí, mají krátkou chvilku na to, aby si připravili formou poznámok krátučký příběh a zimprovizují ho, zahrají ho. A ještě bych chcela vzpomenout soubor divadla AHA, protože, jako tady paní Jelenka vzpomínala, spolupracujeme s nimi, to vyhlášení cien slavnostné Gala Hořčice se koná v divadle Gong. A herci divadla AHA, já myslím, že mají z toho radost, protože jednak jim malí herci šlapu na paty a jednou z významných cien je aj volná vstupenka na jakékoliv představení tohoto souboru. A je to soubor, který hraje představení určené přímo dětem. Nevím. Já mohu jenom vřele doporučit, protože my tam bydlíme kousek a my jsme viděli skoro všechna dětská představení, vlastně kromě snad toho posledního, takže musím říct, že ta úroveň je opravdu krásná, vysoká, že se děti baví o těch úplně nejmenších, až třeba i po ty klidně větší, takže to opravdu maminkám můžu divadlo, doporučit. Teda musím říct, že opravdu všichni nás tam krásně přijali. Já jsem ještě chtěla říct tomu, vlastně, že se jmenuje Gala Hořčice, tak je to vlastně i z toho důvodu, že nás podporuje firma Heinz, takže oni dávají krásné dary, takže kvůli tomuhle tomu vlastně jako vždycky se to bude jmenovat Gala Hořčice. Dobře, tak já vám moc děkuji za návštěvu ve studiu, ať se vám letošní ročník podaří, přejeme hodně úspěšných prací a hodně úspěšných studentů a tobě, Aničko, ať se daří, ať třeba zase vyhraješ letos. Děkuji, nashledanou. Moc krát. Milé dámy, milé supermámy, naše supermáma je u konce, zítra se zase určitě dívejte a dnes už vám přeji krásné pondělní odpoledne. Naschledanou.